pro mě důležitý hlavně cesta, že byla úspěšná, že jsme všechno zvládli, přesunuli jsme se a zatím dojmy jsou v pohodě a těším se na trénink a na zítřejší zápas. Pro nás je to, řekl bych, nechci snižovat tu důležitost toho utkání, může to takhle třeba v budoucnu být, ale pro nás je to prostě další zápas kvalifikací. Chceme navázat na ten poslední dvojzápas a tohle utkání bereme se vší důležitostí a chceme ho vyhrát. Ta cesta je ještě dlouhá a musíme se soustředit teďka prostě v tuhle chvíli na tenhle zápas, který prostě chceme zvládnout a to, jaká ta důležitost bude a se pak ukáže v budoucnu, ale prostě musíme dát všechny síly tady do toho zápasu teďka a soustředíme se jenom na něj. Každý zápas té kvalifikace za 3 body, jo, teď. Možná, že je to jakoby takový pikantní v tom, že jsme od sebe zítřejším soupeřem o bod. Takže jak to dopadne, buď tím kousek utečeme, nebo oni nás můžou přeskočit, nebo to zůstane a tak dále. Takže my se budeme snažit, aby jsme byli úspěšnější my. Samozřejmě, jestli pak po konci té kvalifikace vyhodnotíme, jak to bylo důležité a tak dále. Takže to je první ta otázka. Druhá otázka na tu sestavu. Nechtěl bych tady mluvit jako o přesném složení, ale určitě, už to tady říkal, zmiňoval Marek, jako chceme to stabilizovat, nebo jsme to avizovali na začátku. Není to jednoduchý, nejde to rychle, ale myslím si, že teď už postupně se nám to daří trošku. A ať už je to tou nominací, a nebo potom i ten způsob hry, jo, že prostě pořád to vstřebáme víc a víc a postupujeme dál a dál i na tom tréninku, takže já věřím, že to bude takhle pokračovat.